Pomôž si Speedos ten nejsladší svět se sadami B-Sweet. Vyber si šablonu a vyplň korálky Speedos jedním po druhém. Postříkej vodou a jako kouzlem korálky drží. Zmrzlina, pohár, ovoce a spousta dalšího. Vytvoř, postříkej a vystav je na B-Sweet sadách aktivity. Kreativní svět korálků Speedos nikdy neomrzí. Speedos B-Sweet vám přináší Koby.